our pirate republic, lads. We're prosperous, free, and out the reach of kings, clergy, and debt collectors. Near 500 men now pledge their allegiance to the Brethren of the Coast in Nassau. Not a bad number. True. Yet we lack sturdy defenses. If the king were to attack the town, he'd trample us. Then let us find the observatory. If it does what these Templars claim, we'll be unbeatable. Not that twaddle again, can we? It's a story for schoolboys. I mean, proper defenses. Steal a galleon, shift all the guns to one side. Make a nice ornament for one of our harbors. It will not be easy to steal a full Spanish galleon. Have you one in mind? I do, sir. And I'll show you. She's a fussock, she is. Fat and slow. Oh, takže něco jako jeho matka. Tohle to byl možná trošku nevhodný vstup na scénu, že jo? Nicméně začíná mít takový pocit, že Ubisoft má svoji perfektně vypracovanou strategii na každý rok, protože v podstatě každý rok můžeme čekat s nějakým peckovním, můžeme čekat nějaký peckovní titul, který nás těle z těch zimních nebo začátkem zimy nás přenese z té plískanice a těch sněžících sraček, který padají venku, do těle z těch klasických nádherných tropických oblastí. Minulý rok jsme to měli Far Cry 3, kdy jsme za Jasona tam probíhali a vůbec lovili exotickou zvěř, teď jsme tady s Kenwayem kapitánujeme v Assassin's Creed 4. Kdybych takhle každý rok mohl počítat s tím, že mě aspoň na ten prosinec, třeba nějak tak, hry od Ubisoftu, vždycky nějaká ta jejich roční pecka, dostane do pohody a uchrání mě před tím, co se děje venku. To by bylo celkem hezký, hodně pěkná jistota. Každopádně, zdravím u další části naší Let's Play série na hru Assassin's Creed 4 Black Flag. A jak jsme teda říkali, tak začínám rovnou opět u další hlavní mise, která by měla být, teda aspoň z toho, co jsem teďko slyšel, relativně celkem obtížná, protože ukrást galéru, to je jedna věc, vybít posádku a dostat se dovnitř. Ale odplout s takovou těžkou sviní, to už není tak úplně jednoduchý, protože já se divím, že ta věc, jak vůbec může plout, když je plně naložená, že nejde ke dnu, protože to musí být váha jako prase, jakože vážně, obrovský dřevěný prase, trojský kuň, kam se na to hrabe. Jinak, pokud byste nevěděli, jaký lodě jsou galéry, tak... Představte si ty válečné lodě, kolem kterých jsem párkrát už plul. Takový ty, co mají tři patra děl. No tak galéra by měla být ještě o něco větší. Což už teda je vážně něco, co kdyby to do mě narvala zepředu, tak moje lodička se rozlomí. Něco jako, když si uděláte hodně propečený toast, tak ho taky zlomíte jenom palcema, takže tak nějak by dopadla moje. Protože jsem vplul do opravdu přívětivého prostředí. Hezký, hezký. Takže teď musíme teda najít pomocí dalekohledu, samozřejmě. Mojí výbavičky nezbytnou pro každého kapitána. Briga, moc pěkný. El Arca del Maestro. Což by měla být teda ta naše nádherná galéra, kterou my budeme, nebo se aspoň pokusíme jít šmajznout, protože těžko říct, jestli se nám to vůbec povede. Tak, tamhle něco v dáli, ale nevím, jestli to bude ono, že by tady. Za tuhle s tou vlnou, tam jsou dvě lodě, možná, že jedna z nich by měla být ta, kterou hledám. Nebo taky, o, počkej, tamhle vidím nějaký kurevsky velký plachty. A, La Alca del Maestro. No, tak tohle je rozhodně monstrum. Dobře, takže budeme jít teďko muset sledovat, udržovat si odstup. Ajajajajaj, ona mě má vzorný poli. Shit! Dobře, musíme zůstat v dosahu té lodi, ale zároveň se nesmíme nechat odhalit, chápu. To znamená, že budu hlavně teďko čumět dolů do levýho dolního horu, rohu obrazovky. Sakra vážně, moje výslovnost občas, to je strašný, když se vám motá jazyk a teď celkově to úplně celý zkomolíte. Neskutečný, ale ono taky mluvit 30 sekund jen tak z vlastní hlavy, furt nějak tak snažit se o to plynul, aby to bylo, všechny ty věty, navazovat to a podobně, ještě nějakou hlášku a podobně, nakopat to na sebe. Není to tak úplně jednoduchá práce ten let's playing, jak by si někteří lidi mohli myslet, že to jenom si pustíte hru a z fleku začnete komentovat, ha, ani hovno. Nebo teda, aspoň já to takhle sice dělám, jenomže chce to určitej, nevím jestli talent, nebo určitě rozhodně cvik a podobně. A taky určitou zvrácenost a originalitu a celkově fantazii v mysli, abyste stíhali furt něco vymýšlet. Ta hra vám v tom hodně pomáhá, že na vás furt hází něco, co můžete komentovat, ale občas prostě... Toho není zase tolik, nebo třeba není vůbec nic a tak podobně. To jsou takový ty kritické situace, kdy se vážně ukáže, jestli to zvládnete nebo ne. Ojej, tady na mě něco se snaží najet z pravoboku.
Koukám, že sledovat tu velkou to bude jedna věc, protože to má vlastně zorný pole úplně všude, kromě tady svý prdele, což je v pohodě, na tu se hezky nalepím, akorát, že oni tady okolo mě jsou i jináčí loďky, kterými to budou trošku stěžovat, ale zatím dobrý. So far so good. Tak, tady se trošku přesunu do pravoboku, Tak, jo, jinak týhle misi teda, myslím, že konečně použiju i tu těžkou střelu. Já jsem nevěděl, jak se používají ty těžké střely, na rozdíl to prdele, musím se trošku zpomalit, tak bych se dostal moc blízko. Od těch standardních dělových koulí, které tady mám, a zjistil jsem, že pokud takhle zamíříte a potom vystřelíte, tak vystřelíte standardní ty dělové koule. To jsem dělal vždycky. Ale pokud nezamíříte, pokud vážně jenom zmáčknete to levý myšítko, nebo pokud hrajete na gamepadu, tak cokoliv jiného, čím se tam střílí, tak vystřelíte ty těžké koule, které samozřejmě nedolítnou tak daleko, ale způsobují větší škodu, ale nejdou vlastně tak dobře mířit. Takže je to nejlepší, když třeba jste na nějakých těch pár metrů od té lodi a chcete jí totálně zdemolovat trup, tak to je ta nejlepší volba. Horst Fuchs by rozhodně doporučil. Tak jo. Zajímalo by mě, jak daleko ještě může ta svině plout, protože tohle to už mě začíná tak trošku maličko srát. Už bych jí mohl rozsekat prdel a... Já vůbec nevím, jak to teda plánujou jí vzít, jestli... No, v otevřeném boji nebudu mít proti takový mrše šanci, protože ta si vystřelí jednu salvičku ze všech těch tří pater narvaných dělama a já budu jakože na maďaru. Moje kavka... No... Nebude to s ní tak dobrý, myslím si, že už ani oprava by to nějak nesešroubovala dohromady, takže by to spíš chtělo, kdyby tam vyběhnul ten nejsilnější z naší posádky, samozřejmě já, a pomocí Hidden Bladeu a všech těch svých asasínských vychytávek bych to tam vymlátil, čehož jsem schopný. Když jenom otázka, jestli mi to ta hra dovolí. A jak se to vůbec tady vyvine. Tak jo, počkej, proč mám na minimapě nějaký modrý věcičky. Charles Wayne. To je nelítostný prevít, vážně. Takže to vypadá, že on má ten stejný úmysl, který mám já. No tak to v tom případě já se budu jen tak dívat. Aha. To vypadá na minomety, to se tady právě na ně spustila. Hezký, moc hezký. No paráda, takže oni, tady Charles Wayneovi, nebo jak se jmenoval, sejmuli dvě jeho doprovodné lodě, on se stihnul sice dostat pryč, akorát, že teďka upoutal pozornost na nás, kokot jeden zajebaný. A tím pádem, jo, vyhneme se minometný palbě, dobrý, tak zatím po nás nepálí něčím jiným než minometem. Mimochodem, ten bych si taky mohl potom pořídit, já jsem si nedokázal představit, jak to přesně bude fungovat, ale teď, když vidím tyhle ty žlutý zóny, který mi mají natrhnout prdel, když se z nich nedostanu včas, než z červené, to hajzlu. Dobře, teď už mě to trošku škublo. Tak už docela chápu, jak asi ten minomet bude fungovat. Moc hezký. Tak to abych si taky pořídil, to se mi celkem líbí, moment. No tak, vypadni ho tamtuť. Dobrý. Budu tady takhle asi čachrovat, nevím jak dlouho. Má vůbec smysl po ní střílet nebo tak něco? To asi ne, co? To vůbec... Což je to? Oj, karamba. O, španělský lodě si přišli pro nářez, no tak to samozřejmě... Ne, pojď dolů. Vy svině, takže jo, zkusíme to na tu těžkou střelu, moment, teď. To nebylo vůbec špatný. Tak ještě jednou. Aha. Tím pádem, počkej, mám potopit dvě lodě na jednu salvu. To teda nevím, jak přesně hodlám udělat, ale zkusím to na plnou synchronizaci. A taky potom potopit dvě lodě tou těžkou střelou právě. Tak jo, tak můžeme asi nechat tu velkou galéru zatím, ať si dělá co chce. Jo, to bylo pěkný. Tak teď jsem to potopil tou těžkou střelou, ale nepřičetlo se mi to... Jednou salvou z boku potopte dvě lodě. To bychom měli, ale ta těžká střela furt nechce nějak fungovat. Nevím proč, mělo by fakt stačit jenom takhle zamířit. Tohle by měla být ta slavná těžká střela. Ale slyšel jsem, že na PC s ní byly nějaký problémy, že buď vůbec nefungovala. Takhle to jsou ty klasický, to co střílí nějak tak dál. Ale ta těžká střela by vážně měla spustit se jenom tím, že vlastně se podíváte na klasicky na levobok nebo pravobok a vystřelíte tu salvu takhle. Nevím, proč to nefunguje, každopádně na to asi seru. Hold, jednou nebudeme mít 100%. She's sailing for that island. I know the place. Natural stronghold used by a French captain named Ducasse. Julian Ducasse, the Templar. Name's right. Didn't know he had a title. I know the man. And if he sees my ship, he'll know it from his time in Havana, meaning he may wonder at who's sailing her now. I can't risk that. But I don't want to lose that galleon.
Let's think on. Maybe wait till it's dark before hopping aboard. Julian de Casse. Nebyl to, teď nevím jestli, byl to jeden z těch tří fajných gentlemanů, které jsme potkali v Havaně na našem business. Byli to, že jsme mezinárodní businessmeni a byli jsme tam na náš mezinárodní business meeting, ale měl jsem nasazený oba dva monokly, protože úroveň gentlemanoství tam byla vážně úplně totální. Nicméně teda, tak, já si vezmu samozřejmě hnedka, jo, ještě, teď nevím jestli jsem to ještě nedělal, nebo, moment. Při vysokých vlnách a bouřích se nemůžete pustit kormidla. Ha, to je vážně super, ale teďko, paráda, takže teďko je asi bouře. No tak to mě poser, dobře. Tím pádem se teďko nemůžu pustit. Ty vole, tady jsem nechal nákladu za sebou. Moment, tak to si jdu jakože vyzbírat. Předtím, než teda začneme další hlavní misi, protože to tady nemůžu nechat, to by mě do konce života provázalo, že jsem tady nechal takový lup. To prostě jakož to správný pirát, nemůžu absolutně nějak nechat. A to bylo snad, to vypadá, že to bylo jenom samý ohnivý sudy. No tak to jsem se teda nemusel vracet kvůli tomuhle. Aha, no jo, teď ono to je vlastně z těch potopených španělských lodiček, tak to je na pek. Ne. Ale teď byla těžká střela. To znamená, že jsem jí vystřílel. Tak to teda fakt nechápu, proč se mi to nezapočetlo, protože minimálně jednu jsem aspoň potopil tou těžkou střelou z boku. Nevím. Každopádně, kdyby to s tou těžkou střelou bylo nějak jinak, tak mi určitě napište do komentářů, ale já jsem koukal a měl by se to vážně střílet takhle, jak jsem to dělal já. Kdo ví? No nic, ale teď jak jsem říkal, teď nevím jestli Julian de Casse je, měl by to být teda jeden z těch tří fajných gentlemanů, ten stařík to není, takže to buď bude ten s tím fešným kloboučkem, anebo ten druhý s tím zjízveným ksichtem, takový ten Scarface. Ale já bych řekl, že to asi bude s tím kloboučkem, protože to myslím, tenhle ten měl takový, tohle to lehce homosexuální jméno. Uvidíme. Nicméně máme se dostat teda do jeho pevnosti, takže to asi bude zrovna i jeho galéra. No a když už jsem ho okradnul jednou v Havaně, tak kdyby mě viděl, tak by byl asi pěkně nasranej, kdybych zjistil, že se ho snažím okrást i po druhý, takže to budu muset udělat s krajní opatrností. Rum, jakar! To se vždycky hodí, jen tak po cestě najít pět jednotek rumu, ne že by to bylo moc, ale na solidní ožráníčko to stačí. Což mi připomíná, že jste se ptali, nebo někdo se v komentáři ptal, jestli je možný se v Assassin's Creed 4 úplně zlít pod obraz. Já si myslím, že jo, ale ne přímo z toho rumu, který převážím, ale musíte jít do krčmy, do hospody zkrátka, a tam, jestli hostinský vám naleje po každý, co si koupíte nějakou informaci nebo podobně. Zkrátka myslím, že tam by to mělo jít, nejsem si úplně jistý, neskoušel jsem to, protože mám určitý jakože svoje standardy, svoje postupy, což znamená neutrácet zbytečně za takovýhle hovadiny, jako je právě alkohol, když ho tady mám úplně. V současné vzpomínce není oblast dostupná. Co to jako má kurva být? Takže nemůžu vplout do téhle oblasti. Jo, aha, Tohle to vypadá jako nějaká zátoka. Tohle možná bude, já mám takový tušení, že tohle bude ta zátoka, ve který potom já budu mít tu svoji základnu. To by celkem dávalo smysl, i když nevím, proč je to tady takhle zrovna až tady na mapě, i když ono to není zase tak velký, protože když si vezmete, že už jsme byli tady, a teď odsud jsme přepluli sem, ta mapka, aha, ono to jde ještě i takhle dolů, hezký, tak to je celkem docela dost velký. Dobře. Ale tak vypadá to, že už tak asi třetinu mapy jsme tak nějak prozkoumali, nebo aspoň jsme ji projeli, propluli. Dobrý, tak jen tak pro představu, abyste viděli. No tak v tom případě teda do zátoky ještě nemůžu, chápu. Tam se dostanu až v hlavním úkolu a zrovna mi vysvětlej, že tohle je tvůj Bat Cave, Assassin Cave, no zkrátka zátoka. To bude náš Edward Bay, ve kterým budeme moct schovávat potom i naší, myslím, celou flotilu, nebo jak to tady funguje. No každopádně se tam budeme moct schovat svoje kulky, kdyby po nás náhodou šlo moc lidí. V bouřích nemůžete použít rychlé cestování, no tak to je ale oprus. A tomuhle jako říkáte bouře, takovej lehkej deštík, který chčije, no tak tamhle někde, že je hurikán vzadu, to nikoho nezajímá, ten mě Česko asi může ohrozit. No i když abych to nezakřik. Paráda, dobrý, tak jo, potřebuju tohle rychlé cestování, abych tam byl co nejrychlejc, protože musíme šetřit čas, čas jsou peníze a peníze je něco, pro co tady jsme. Že ano, pane Kedway. Tak. Kde to je? To musím vyplout celý, to ta zátoka bude pěkně hluboká. Já mám rád hluboký věci. Jo a ještě jsem se chtěl podívat do té kapitánové kajuty z toho důvodu, že jsem si možná chtěl taky vylepšit, jak jsem našel ten plánek na nějaký to stříbrný kormidlo, nebo co to bylo. Tak to jsem si chtěl vyzkoušet, že bych si tady trošku zpříjemnil aspoň svůj vizuální pohled na to, jak tady s tím furt čachru, jak autobusák.
Zase to má být ta jediný šílenec. Ha, předpokládám, že to asi budu já, jediný šílenec, který tam vyběhne a pokusí se ukrást celou galéru. Jo, jestli to vážně budu já, jestli já budu nominovaný na tadyhle z toho šílence, tak vážně budu vskákat radostí a s radostí tam taky skočím a splním to. Protože to bude náramná sranda, fakt že jo. Tak můžem? No tak. Že by? Dej ten loading, a ah, paráda. Už jsem celý nadržený někomu rozsekat prdel. Gentlemen, as is custom among our kind, we do not plunge headlong into folly on the orders of a single madman, but act according to our own collective madness. The object of our attention is a square rigged galleon, and we want her for the advantage she'll bring Nassau. So I'll put it to the vote. All those in favor of storming this cove and taking this ship, stomp and shout aye! Aye! Those who oppose, whimper nay! Never was the King's Council so unified. Sakra! Kdo naučil dělat Kenway takovýhle epický proslovy, to je nepouštějte se z žádného souboje. Ah, doháje už zase! Tohle je nejhorší část volitelných úkolů nebo volitelných cílů, která vůbec je. To je nesnáším, když se nesmím pouštět do žádných soubojů. To je, jako kdyby mě drželi jako steklej Rottweiler, vážně, na příliš krátkým vodítku. Tak nějak si připadám pokaždý. Oh, hele, tady jsou ruiny a vůbec všechno. Cítím parkour. Tak to v tom případě bych možná mohl opustit od svého standardního zabíjení a soustředit se. Oh, kurva, to je nádhera. To je vážně paráda. Ha. Teda, tady zrovna u nás zrovna teďko nesněží, takže venku nemáme moc sněhu, ale fakt už jenom s tím počasím, který panuje tady hnedka vedle mě za oknem, je tohle to vážně super. I když u Far Cry mi to možná přišlo ještě trošku o level vyšší, ale to bylo asi kvůli tomu, že to bylo z té první osoby, takže jsem si připadal jakože trošku víc přímo v té hře, i když to záleží samozřejmě, tak. Vypadá to, že budu muset vylít asi až úplně jaksi nahoru, no, vážně. Moje předpovídací schopnosti jsou tak úžasný. Moment, kde by mohl být asi ten fragment? Předpokládám, že je na co nejvyšším místě, na který ho vůbec bylo možný posadit. Nebo umístit. No tak! No dobrý, Kenway, tohle to bylo hodně hezký. Tak pojď. Kam bychom ještě mohli se vecpat? Tady, to vypadá nadějně. A už jsme ve stejný úrovni jako... A paráda, náš nominovaný fragment. Tak doufám, že teďko neskončím nějak špatně, že bych si třeba roztřískal držku, až to tady budu přeskoku, vod. Dobré. Ne. Yeah, paráda. Možná, Edwarde, že bychom mohli pomalu začít uvažovat nad tím, že stejně jako třeba například v Tomb Raideru, který jsem taky samozřejmě hrál na Let's Play, i když teda jsem to měl silně osekaný kvůli autorským právům, takže... Ta série teďko zpětně už nemá takovou hodnotu, jakou bych jí mohl dát dnes, ale na tom nezáleží. Jde o to, že... Počkej, já se tady zkusím jít vlevo, protože to vypadá, že tady bude truhloš, který si nemůžu nechat ujít. Kdyby? Jenom tady by měla být nějaká... Jo, to je ono, paráda. Tak to je hezký. No, za těch pár penízů to možná asi nestojí, ale tak. Co to 300 za půl minutky? Odchodu z hlavní cesty. A ah, kurva, jak jsem sem... Jo, tady dobře nahoře. Aha. Jinak džungle... Džungle samotná by měla být taky jakože celkem slušná část Assassin's Creed 4 světa. Takže jsem zvědavý, teď to asi vypadá, že to bude naše první nějaký trošku větší setkání s tadyhle s tou... Celkově z džunglí, takže zjistíme, jestli tady fungují nějaký mechanismy. Ono to spíš bude asi o tom, že tam budeme skákat po liánách a vůbec tak podobně. Zkrátka tarzanovství. Tady by to byla ale krásná synchronizace, nebo ne? Můžem? Ne, nemůžem. Tady to není označený a synchronizaci. Proč sakra ne? Teď tohle je úplně dokonalý místo. Sice skok důvěry bych si tady mohl províst, to jako by bylo bez pochyby. Tam bylo by to nádherný, bylo by to opravdu výborný na jakože záběr, ale nechce se mi sem zrovna potom líst znovu, takže bych ztratil hodně času, bych musel udělat střih a celkově... Aj, karamba, máme někoho na minimapě. Shit! A co to je? Leguan? Byl to Leguan, že jo? Nebo jestli si tyhle ty potvory jmenou jinak? Nope! Byl to Leguan. Tak počkej, mám vybavený Hidden Blady pro jistotu, protože já se nemám pouštět do souboje, ale to neznamená, že nemůžu někoho sejmout tak, aby o tom nevěděl. To je totiž něco jiného, to není souboj. Shit!
Dobře, chápu. Budu na něj muset buď nějak skočit z vrchu, nebo ho zkrátka podříznout. Tady nevidím zrovna žádný křáč, jo, tady hnedka. Moment, schová se tam Edward? Schová se tam. Pojď sem. Ty víš, že sem chceš jít. Chodit tady takhle v týhle džungli jen tak, sám, samotinký. Tenhle ten kluk asi pravděpodobně netuší vůbec, jaká nebezpečenství světa ho tady očekávají. Jo, já vím, že v kapitánově kautě máme vylepšení, jenomže to bych se nejdřív musel dostat, pokaždý, když tam chci. Trefil jsi něco? To zjistíme za moment, já ti ukážu, jestli jsem něco trefil, ty vemeno. Tak, můžu vzít oba dva? Doufám, že jo, protože to by se mi sakra hodilo. Nevím, proč jsem měl vybraný zase meče, když jsem si nechal ty Hidden Blady, ale funguje to furt stejně, takže žádný stížnosti nejsou. Zatím dobrý, když takhle budou hezky rozmístěný, tak by to mělo fungovat úplně magnificent. Co? Edwarde, nechceš tam třeba vylíst? No, já si myslím, že bys možná chtěl. Počkej, tady je někde popěvek, kde jsi? To bude až někde nahoře, na to teďko kašlu. To bych se tady zase honil za všema bonusovýma předmětama a nedostal bych se absolutně ani trošku kupředu. A paráda, tam máme další společnost. Takže bych to vzal takhle vrchem, to je moje oblíbené. Tak prvního, ne, dobře, tak to ne. Asi předpokládaj, že něco takového budu dělat. Tak se tady spíš radši schovám. Takhle. Ej, počkej, Ečko je pískání, sakra. Budeš sem nebo jdeš zkontrolovat to křoví? Asi to křáčí, ho láká víc, to je jedno, tak já ho tady bodnu. Dobré, to bychom měli. Počkám, tady někde chodí někdo, ale jo, tady je, dobrý, už ho mám. Tak pojď. Stab in the ass! Dobré. Zatím všechno v pohodě, doufám, že nenajdou nikde mrtvý tělo. Ale víte, kdo nehledá mrtvý těla? Lidi, kteří jsou taky mrtví, takže když je vypíchám všechny, když je vyvraždím, nebudu radši říkat slovo vypíchat, protože vy byste si z toho mohli vzít trošku takovej jakože negativní význam, nebo ne negativní, ale lehce sexistický. Je to jméno? Je tady? Já teď nevidím. Jo, je tady. Co to? Hej, to ne! Kamaráde, ty mi asi zrušíš normálně. Dobrý, vypadá to, že mi asi nezrušil, nebo funguje to? No, nenapsalo se mi, že bych to nesplnil, takže to vypadá, že sice teda jako, že jsem se spustil do souboje, ale asi to nebylo tak drastický na to, aby mi to zrušilo ten volitelný cíl. To je popivek, kurva. Tak si musím dobře rozmyslet, kudy na něj přijdu. O ne, textury ne. Textury ne, navíc tady je nějaká hodně dravá šelma, která se mi nelíbí, to jak se na mě zahlíží. Tak to pardon, to budu muset restartovat hru, za moment jsem zpět. Tak jo, teďko zpátky k té majestátní kočičce, která se nám objevila. Adamle, no ty jsi vážně nádherná, ale bohužel, já nemám zrovna žádný whiskas, takže asi budeš mít smůlu. Nemám zrovna takový ty plněný polštářky, ve kterých je jehněčí maso a podobně. Takže jenom varuju, ok, jenom varuju. Pokud... Ty vole! Ona byla ve vodě, ta čupka! Jak jsem to měl tušit? To prdele. Tohle není dobrý. Shit! Tohle není ani dobrý. Počkej. Odkopnul jsem ji dostatečně silně na to, abych cípnula. Ne. Do prdele. Tohle ale je teda docela ohebná svině. Já myslel, že tam někde se schovala, ale ona byla ve vodě. Ty vole, kamaráde. Ne. Zapomeň. Zapomeň. Jak jsem říkal, můžeš se mnou zkusit vyjebat, ale pravděpodobnost je taková, že já vyjebu s tebou. Dobře, rozsekal jsem se o šutry. Ne, nic jsem neříkal. Moment, teď mi ještě ujede popěvek, no to je vážně super. Někdo tam má problémy s texturama, ha? Pojď sem, pojď. Dělej. Ha, zabijte bílého jaguára. Limitovaná edice, paráda. Albínek. Tak moment. Tohle to rozhodně potřebuju, protože z toho by mohl být nějaký... Jakože dost luxusní crafting, anebo alespoň bychom to prodali za slušný. Stáhněte 15 zvířat, paráda. To jich mám teprve 15? No tak to zrovna v tomhle tom nejsem extra dobrý, nebo jsem se nad tím ještě moc... Mimo to, co jste sami viděli na záznam, tak jsem se s tím moc nezabýval, ale dobře. Tak počkej, není tady někde ten truhloš? Kurňa, jak se k němu mám dostat? Musí jít někde tudy? Nebo ne? No to je jedno. Nebudu se s tím... Ne, budu se s tím trápit. Počkat, tadyhle, tudy nahoru, nebo někudy, já fakt, nebo to, cú? Tak teď jsem trošku ztracený, protože, počkat, moment, tamhle někde to musí být a dostanu se tam, tudy, já to vypadá jako to správné místo.
A jo, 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 to už je přímo ono, já jsem myslel, že tady ještě musím projít. Ne, dobré. Tak tím pádem to bychom měli, všechno v pohodě. A kolik nám ještě zbývá metrů, nějakých 100, 120? Jo, 140, kolik? Může se to na... Ah, stovka už jenom, paráda, dobrý, tak jo, tak to nějak tak odpovídali moje předchozí výpočty. Ne, Edwarde, nech ty liány na pokoj, já vím, že si chceš hrát, ale no tak, to jako vážně? Tak paráda, vypadá to, že by možná mohl být problém s těma texturama kvůli tomu, že používám určitý program do té hry přímo, který zvyšuje vlastně výkon, abych ji mohl rozjet plně i s natáčením. Takže možná, že potom zvažu, že ho vypnu, protože jestli to bude dělat často, tak se to vyplatí spíš mít tu hru možná lehce trhanou, když no nevím, no já jsem radši spíš, když mám normálně kvalitní, pokud možno skoro netrhaný zážitek, ale teda jako zase tyhle ty mizující textury, abych to každých 5 minut musel restartovat tu hru, to se mi zrovna nechce, i když někdy předchozí pár třeba byl úplně celý v pohodě, celá 50 minutovka, nebo teda zkrátka ten pár, který měl 50 minut, tak ten byl úplně v pohodě, ale občas to blbne častěji, občas nikdy, záleží, takže to asi nechám a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Kurva, to vypadá jako na celkem širší prostranství, ale nevím jak dlouho tady. Ty vole, já jsem nechtěl skočit zpátky, já jsem se chtěl jenom ohlídnout, abych měl lepší kamerový úhel, ale dobře. Edwarde, ty do toho jdeš do všeho po hlavě, tak tady je snad truhláč, tyhle je vážně pěkný. To jsou jasný, hodně velký vodopády, celkem aspoň. Tamhle ty vlajky jsou hodně povědomí. Myslím, že jí měla, takovýhle vlajky jsou na něčí matce, takže... To hnedka zjistíme. No paráda, takže to jsme se dostali do jedné části a teď se musíme dostat do té druhé. To je moc hezký, to mě celkem obelhali, protože já už jsem se těšil, že to bude tady a ne, posunuli to o dalších 230 metrů dál. A to teda ještě budu muset zjít nějakou alternativní cestou. Tamhle vidím nějaký stavby, takže to asi vypadá, že to bude moje cesta. Tak jo. Zatím to nevypadá na žádný další problémy v džungli, aspoň zatím. Tak jo. Myslím, že tady všechno vyzbírám. Jo, mimochodem, jak jsem si načetl tu předchozí hru, teda tu uloženou pozici, tak jsem musel běžet ten kousíček v té džungli od znova, takže jsem, nejenom, že jsem zabil opět toho jaguára, což už samozřejmě se nezapočítalo znova, ale podařilo se mi chytit ten popěvek a myslím si, že je to tak úžasný, že byste to měli vědět, že ho zkrátka mám. Byste věděli, že... Hele, oni jsou zase na sračku! Předtím Angláni a teďko Španělé. Aspoň něco mají tyhle ty národy společný, jo. Tak paráda, no, takže to vypadá, že tyhle ty teda, tenhle ten tady tak nějak stojí a říká do prdele, Johne, musel se zase střískat jak hovado, já tady teď kvůli tobě musím odsrat celou službu a celkově, tak kretén. Vážně hezký. No, takže teď nevím, jak je, ještě furt platí, že se nesmím pustit do žádný bitky, protože já bych to tady sice asi mohl nějak prolíst křáčím, ale to se mi zrovna extra nechce, já bych to tady chtěl tak nějak vyvraždit. To je ten první šel. Tak co kdybych vzal tohohle a ten ožralej by si toho třeba vůbec nevšiml. Tak ten asi dostal slepáka. To má z toho, že pije domácí pálenku. Tak to bychom měli, teď zbývá jenom tady ten poslední, už nebude problém. Mízu snad úplně blbý. Jejich zorný úhel musí být hodně, opravdu hodně nízký. Počkat, tady je truhl? Huh? Moment, a to je někde jinde zase, to je tady někde za strčený vzadu, tak tam se nedostanu teďko. Bude chtít někde tudy odbočit potom doprava možná, že by, protože jo, kurňa, už se orientuji v takovýhle divočině, to je dobrý znamení, potom ve městě zase budu v hajzlu. Tak pojď sem, no tak, kopni do toho sráče, tak, je ono. Zlaté kapesní hodinky, to se vždycky hodí. Tak paráda. A do hajzu, tamhle střelec nahoře. Jsem nepočítal, že tady v džungli mají takovouhle techniku. Nebo teda, že tady mají takovýhle bezpečnostní opatření. Shit! Dobře, tohle s toho střelcem asi nebudu začínat, protože on sice ze zhora vidí tak nějak skoro všechno, akorát, že taky když já vylezu nahoru, tak jsem všem, co jsou dole na očích. Kurňa, to je dilema. Tak počkat, tady se rozhodně schovám v křáčí. Nečum furt. Dej si v chvilku vody, kamaráde, já ti tady jenom vyřežu pár tvých kolegů a všechno bude naprostým pořádku. Tak, tady máme prvního nominanta. A kurva. Ale zatím dobrý, zatím ještě furt dobrý. Já nevím, jestli u toho
toho předchozího bodu, jestli se to jakože aktualizovalo, jestli se to splnilo ten vedlejší úkol, nebo jestli ještě furt se nesmím dostávat přímo do souboje, nevím, ale zatím to vypadá, že se mi nic nezrušilo a ani si nepamatuju, jestli se mi to splnilo, takže se budu držet tak nějak v klídečku, v chládečku a uvidíme, jak se to vyvine dál. S tím tady můžu klidně ty sráče furt bodat, že jo, to není vůbec problém, vzhledem k tomu, jak jsou retardovaný. Ne, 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 Edwarde, ty vole, a tak jo, teď jo, on se může přijít, proč ne? Ne, tohle to je cvalí, k tomu se nechce, když to vidí normální strážný, tak se jde hnedka podívat, jestli tam někde nespadly drobáky, ale jakmile to vidí tenhle cvalík, tak ten jenom pohodí rukama. Aha, tam právě někdo skapal na borůvkách, na to seru. Tak jo, pojď, pojď, pojď. No a teď už zbývá jenom trošku potrápit tam toho skurvisena nahoře, proč ne? Tak pojď, já ti s tou puškou protáhnu takový otvory, který ti ještě nikdo nikdy neprotáhnu. Ne, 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 ne. Hele, říkal jsem já tobě, ne ty mě. Víš co, já tě asi rovnou zastřelím, protože už mě začínáš krapet drobátko srát. Počkej. Moment. Dobře, to není dobrý. To není dobrý. Tak teď už víš, že tady dole jsem, ale teď neví, kde jsem, protože tohle křoví je tak hustý, že absolutně nemá vůbec tušáka, takže... Ha, nepadej na mě, vole, ne, ne, ne. No, dobrý, paráda. No tak jo, aspoň si tě můžu vybrat. Ideální, kdyby takhle všichni padali krásně dolů. Teda, až po tom, co já vyklidím všechny jejich kolegy dole, protože jinak by si všimli a začali by vyšilovat. Což rozhodně hysterický svině tady nepotřebujeme, to nepotřebuje nikdo. Tak, to už jsme měli. Takže si můžeme přesunout dál. Co tím to vypadá pěkně, tohle mi se mi hodně líbí v té džungli tady. Kosič paniláky, který nemají zrovna moc tušení o tom, co tady na ně může čekat a co ne. Měl bych se asi přebít, jo. Oha, kurňa. Tohle to už nevypadá zrovna jako nespoutaná divočina, tady už to bude chtít klasický. Nepouštějte se žádného souboje, zabijte Dukasea ze vzduchu. Shit. Dobře, hnedka mě někdo zpozoroval, ještě předtím, než já jsem si všimnul, že vůbec mě někdo může zpozorovat. Ty vole, a furt se nesmíme pouštět do přímého souboje, no tak tohle to bude hodně veselý. Ovšem ne, nesplnitelný. Že bych na něj písku, no nevím, no to nevypadá, že by to na něj extra působilo. A počkej, na tohle jo, pojď, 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 to je ono. Ty víš, že se chceš podívat do toho křáčí. Přece je tak šťavnatý a všechno, tak. Nemůže ho dola. Dobrý je, že oni nevidějí ty mrtvoly, takže já v podstatě se můžu natahat, kolik lidí se mi jenom zamane. Hej. Dobře, tohle nebylo zrovna to nejlepší, co jsem mohl udělat. Hlavně v klidu, kámo. To jsou volové! Tak počkej, kdybych měl asi odklidit tu mrtvolu, aby si ji tady nikdo nevšimnul, že jo? Moment. Ne, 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 on teďko tady půjde tenhle retardek, a on si to nevšimne. Dobrý, on tam hnedka zatáčí. Už mám vymakanou jejich trasu, takže vím přesně, co od nich můžu čekat. Tak pojď, jdeme zabít tvýho šáfíka. Pojď, doneseme tě, mamince. Pojď, tady už máš všechny tvý kamarádičky, nebo teda zatím jenom dva, spolu s tebou tři, ale neboj, za chvíli přibudou další. No já se spíše si přemístím do tohohle křáčí. A odsud to budu zase likvidovat další. Pojď sem. Pojď. Já tě chci sejmout přes roh, ale nevím, jestli se mi poštěstí. Shit. Pojď. Dělej, pojď. Ty jsi jasně viděl, teď přece víš, že v tom křoví určitě někdo je. Jenom to pokus. No na ti sem teď nechoď. Nebo jo? Asi jo, počkej, já počkám, že tady dojde za roh. Dobrý, teďko je naprosto izolovaný. Proč je furt bere tím mečem, když sakra, já mám ten Hidden Blade vybraný, nebo nemám, já si to pokaždý před, buď si to pokaždý předsvaknu, anebo se to nějak převrbí samo, nevím, nebudu to na nic svádět, pravděpodobně to je moje samotná demence, ale třeba taky ne. Tak tady bych asi měl vylíst nějak nahoru a překvapit ho z vrchu, nebo se o to aspoň pokusit, třeba to skončí totálním fiaskem, no on je pod tou střížkou, takže mu to nevyjde. Jo, určitě to bylo zevnitř, přímo z toho baráku, to víš, jo, ty Einsteine, pojď sem. Krása, tak, ha, kdo tam úplně zasunul najednou za ten roh, tak to je krása. To je tady někdo půjde, další nominant, toho nemůžu zastřelit, protože nesmím dělat bordel. Jo, on půjde takhle, krása, to se mi krásně hodí. On je tady hnedka druhý, nebo ne? Tady vidím někoho na minimapce, jo, tady. Hnedka u výbušných sudů, s těma bych si neměl moc zahrávat. I když mohl bych jako, mohl bych to udělat na odvedení pozornosti, ale pro jistotu si nebudu hrát s nadměrnou pyrotechnikou, nedopadá to úplně nejlíp, nebo mohlo by to dopadnout naprosto grandiózně, ale
Jedna věc je, když to dopadne grandiózně, a druhá věc je, když to dopadne grandiózně na pohled, ale katastrofálně na efektivitu. To je paráda, teď trošku prořídnu. Tak jak to vypadá, máme tady jednoho dole, jednoho tamhle víc vzadu, jeden co chodí tady, ten si to snad nevšimne. Bo jo? Myslím, že ten si toho rozhodně všimnul, že tady někdo trošku padá. Kádoháje, počkej, klidu, nevíš furt kde jsem, nevíš kde jsem! Dobře, už věděj kde jsem. Tohle z toho už je jasný otevřený souboj, tohle z toho už mi neprojde. Nebo snad jo? Možná zatím ještě furt nespustili jakože alarm, takže by možná bych mohl dostat bonus za to, že jsem je všechny vykosil a nikdo ostatní si toho nevšimnul. Třeba by se to, mohlo by se to brát jako killstreak, že jsem tady vykosil 3 mamrdy za cenu jednoho. Akorát trošku brutálnější formou, než na jakou jsou oni zvyklí. Tak počkej, tady stebnu tohle samotýnkého. Vždycky chodí po jednom, to se mi líbí. A tamhle jsou dva strážníci takhle, přímo u toho přístavu. A dva jsou, já ani nemusím jakože všechny vyřezat, jenomže to nutkání je příliš silný. Já bych měl správně vplout na tu loď a normálně tomu bastardovi zabodnout kudlu do krku. Akorát, že... Ale asi jo, si už rovnou skočím do té vody a nějak tam doplavu, protože tohle začíná být lehce brutální a nechtěl bych si to ještě zmrvit při těchto z těch posledních cápcích. Tak, tadyhle z toho ještě vezmu. No, dobrý, tak jo. Teď bude horší čas možná tady to nějak proplavat strategicky. Už tam zajeď! Přestaň skákat jako pošuk. No, paráda. Nenápadný plavání můžeme samozřejmě využít. Yeah! Ale dokonce tady je i mapa k pokladu. To jsem si ani nevšiml, tomu jde. Tam zase nějaký tajný přístup z té džungle, kam se já ani sám nedokážu dobře dostat. Tak teď najdeme toho Juliana. A vypadá to, že tady ty kůly jsou tady úplně přesně k tomu, abych si tady mohl takhle vyskákat na zadek. Oh yeah. Tak, ten co tady budu mít vizuál, tak... Tak kde máme Juliana? A tamhle je! Tak to je on! To je ten bastard s tím červeným pláštíčkem a s tím pérem na klobouku. Moc pěkný. Takže bych tebe tady vzal. Jsi hodně lákavý, takže nemůžu odolat, padej dolů. Čím méně lidí tady na palubě, tím lepší. A jak já ho zabiju z vrchu? Že bych tady čekal na tomhle? Nebo že bude stačit takhle, že na něj skočím? Mělo by, protože to se furt počítá jako že vzdušný útok. Jakmile vyskočím, tak je to vzdušný útok. Takže kdyby přišel semhle. Kdyby přišel semhle a nějak tak se rozhodl, že tady nějak tak, že tady jakože setrvá, tak bych na něj mohl skočit bez problémů. Je, nezačíná zrovna dobře. Moment, ještě furt to mám pod kontrolou. Ne, ještě furt to mám pod kontrolou, jenom ho teď potřebuji rychle přemístit. Je. No tak, on se vrací. Ne, přestaň vojíždět furt tu podlahu, sakra, co s tím všichni tyhle ty hoši mají? To se mi stávalo už jednou, moment, padej. No, krása, výborně tam přepadnu. Tak já jdu hnedka za tebou, kámo, akorát ne tak hluboko, jako si šel ty. Problém je, že ten bastard sebou tahá furt dva svoje přicmrdávače, nebo možná dokonce víc, to mi docela neúplně hraje do karet. Já bych je potřeboval nějak odvíst, abych na toho bastarda mohl skočit sám, ale... Doprdele, to jde hodně za ním. Tak po jednom, že bych je nějak zdokudoval. Tady jsem se teďko zrovna oddělil. Tohle ještě bude zajímavá prácička. Tak, tady za tebe vezmu rovnou. Když už tě tady mám takhle. Ty dva bych asi taky mohl nějak vzít, ale nevím, jestli on si toho všimne nebo ne. Když takhle přímo za ním prořežu takhle dva jeho bodyguardy. Tak pojď, ty jdeš taky. Jsme měli. Tady dole někdo ještě je, tak ty půjdeš taky samozřejmě, když si o to tak hezky říkáš. To bychom měli. Tebe tady snad i můžu nechat za touhle bednou. Tebe tady nikdo asi ho... Ten tam... On úplně zdrhnul. On šel přes palubu, on tam úplně normálně prostě skočil. Co to mělo být? Teď jsem vůbec nepochopil, co sakra udělal. Že bych... Mohl bych na ně skočit z takovýhle vejšky. To nevím, jestli by mi... No, to je trošku větší vejška, než jsem původně předpokládal. Oh shit! Dobrý. Tady by to možná i mohlo vyjít. Když bych si dal záležet. Nějak na něj chytře naskočit. Naskočit, to je vážně slovo. Počkej, to už jsem ho skoro měl. Teď už víš, že tady jsme. Akorát neví kde. Takže že by se poštěstilo. Tohle bude dramatický. Ty krávo. Well,
answers just fine. Fils de putain! As bold as a musket ball, and still half as sharp. I'm sorry about this, mate. But I can't risk you telling your Templar friends about me still kicking around. I pity you, Bukenyi. After all you have seen, after all we showed you of our order, still you embrace the life of an ignorant and aimless rogue. What's this? Is petty larceny the extent of your ambition? Have you no mind to comprehend the scope of ours? All the empires on Earth abolished, a free and open world, without parasites like you. Que l'enfer que tu trouveras soit le fruit de ton insouciance. Tyhle hoši mají snad normálně připravený pro slovy, kdyby náhodou je někdo chtěl zabít, tak aby je ještě mohli takhle krásně odříkat a my aby jsme mohli mít výčitky svědomí, že jsme zabili takovýho sráče templářskýho. Paráda! Takže bychom teď získali teda tu zátoku naší, vaší, jenom ne jejich. Takže jak jsme to... Dobře! Nepouštějte za žádného souboje, my nakonec neuznali, no to jsem si mohl myslet, dobrý, tak ale mohli by to třeba přeškrtnout už přímo v té misi, že jakmile jsem tam začal dělat bordel, tak by se tam udělal červený křížek, abych věděl, že třeba mám jakoby restartovat ten kontrolní bod, abych mohl začít od znova. To by možná chtělo, ale tak dobře, chápu, stejně jsem nečekal, že bych to asi zvládnul, nebo musel bych si s tím dát víc práce, na což nemám tak úplně čas, 90% stačí. Myslím, že to, ten skok se mi docela na konci relativně poved, to jsem docela čekal, jestli tam vůbec ten bastard dolídne. Ale Edward, Edward je nádherná plachetka. Hey. I just saw you were logging out, so I thought I'd stop by and give you something. A little welcome gift. We give awards to our top-notch employees for doing quality work. And they're nice to have since there's no official bonus scheme here. I already have about 11 or so. Oh. Bonjour. Of course. I'll pass it on. Well, looks like Olivier wants to meet with you. It's exciting. To je vážně super. Já si myslím jistý. Nedá se to minout. Já vím o spoustě věcí, které se tady nedají minout, slečno. To jste ale vážně hodná, že mi tady všechno dáváte na můj komunikátor, jako kdybych byl totální retard. Moment, podíváme se, jestli máme nějaký nový soubory, jako například už konečně ty porno složky, které jsem si zažádal. Ne, jsou tady jenom ty trapný nalepovací lístečky, které jsou tady všude okolo. Koho to zajímá? Vůbec vážně, ale nalepovací lísteček, aha, ale není to ten takový, který si můžu oskenovat. No nic, tak každopádně myslím, že teda předtím, než půjdu, není Oliver, doufám, ten mamrt, kterýho jsme potkali, takový ten morský vlk. Hele, já už mám nějaký ty, já už mám nějaký figurky, koho to mám? Aha. Aha, takže máme tady starýho páperdu, samozřejmě Edwarda, to zmiňuji už od začátku. A kdo je tohle? Toho ani nepoznávám. No to jedno, tak pravděpodobně ho asi potkáme potom dál v příběhu a zjistíme, co to zase je za frajera. Nicméně teda vypadá to, že tady to ukončíme, příští part začneme netradičně zase v Abstergu, přece jenom od začátku hry jsme tady nebyli, tak zjistíme aspoň, měl bys to bez problému najít. No očividně mám problémy, slečno, mohla byste mi tady trošku pomoct? Možná svít s věcma? No nic, dobře, čas ukončit tyhle ty sexistický trapný narážky. No nic, jako vždycky, díky moc za sledování, díky za vaše odběry, podporu mého kanálu, opravdu to pro mě hodně znamená, že mě odebíráte, dáváte mi palce nahoru a komentujete moje videa, opravdu to posouvá náš kanál a moji tvorbu na úplně novou úroveň. V poslední době, hlavně u Assassin's Creed 4 a celkově v tom listopadu a prosinci, vás přichází obrovský počty a opravdu moc děkuju. Vpravo nahoře jako vždycky tlačítko Assassin's Creed 4 Black Flag playlist, kdybyste chtěli vidět, tak tam jsou seřazený chronologicky všechny díly od prvního do posledního, který natočím, předchozí, budoucí, máte to tam všechno, pokud chcete více Assassina, tak tam to najdete. A v popisku videa je i moje facebooková stránka, kde informuju a dávám zajímavé věcičky a kravinky ohledně kanálu. Pokud teda jste regulérní sledovači, tak by se vám to mohlo opravdu hodit. Díky moc a u další části zase nazdar! Jo a teďko jsem si říkal, že bych mohl na konci videa vždycky říct takový svůj nový slogan nebo hlášku, kterou jsem si přidal nahoru na kanál, možná jste si už všimli, ale jde o to, že jsem si to tam hodil a docela se mi to líbí, že bych vždycky na konci videa řekl, jak to tam vlastně mám? Jo, každý z nás je tak trochu hovado. Nazdar! A takhle bych to ukončil. Podle mě celkem slušný, že bych vždycky dokecal a potom jenom... Chápete, máte tu myšlenku, když si v příštím pártu vzpomenu a nějak si to zafixuju do hlavy, zapamatuju si to a budu to frekventovaně říkat, tak by to mohla být nová hláška na konci videa. Jen tak pro zajímavost, takže každý z nás je tak trochu hovado a nazdar!